Takže jsme v Soběslavi, tady vidíte naši budovu, kde jsme ubytovaní. Přední krásný fotbalový hřiště. Zde máme v této budově šatny, tělocvičnu. A teď jsme na odpoledním tréninku na umělce. Kde mají první odpolední trénink. Tady dělají s trenérem Kubou nožičky. Tak, kluci, první chyba. Tady je druhá tréninková skupina odpolední. S panem trenérem Honzou. Zpracováváme ten balón. Územě. Tak nezvedej tu nohu až k hlavě. No a udělej zatím tři kroky. Popovej si ten balón. Tady vidíte šálu, že zlobil, tak dřepuje. Tak, zastav, pojďte zvíč. Kopání. Ten balón tu si máš za šlápnou. Ale ty kejmo. Ještě na nějaký bubek, jeden. Míč máš tam, Maxi. Míč máš tam u flašky, jo? Maxi, tam u lavičky. Stávej, stávej, Jimmy.
Zašla, platí. Miminy a hraj. Tady mají balón. Kde Káďa? A znovu chtějí balón, Káďa. On to zrychlí s tím balónem. Výborně. Hrať ho důrazně, to je ono. A žlutý, už je, co děláme žlutý? Výborně. Krásná rozhra, nevadí, pane vnímaj. Proč se stavíš předtím, že jsi na první nebyl šát. No Káďo, co pak budeme dělat s balónem? Tak. Honzo, první neměl platit. Krásně si, Tádo, super, jsi s nabě. Jako on ví, že nebo začal pět, tak hraj, nekomentuj. Mikej, kde jsi schovaný do smíkevy? Miminej, do mé a hraj. Vyboju mám, vyboju mám. Nevadí, nevadí, bejč, jdeš pro ten balón, jdeš pro něj, JD, ať tam nepřekáží. Vedej z té země! Jsi zase válí! Ty pořád vidím jenom na zemi! Honzo! Ale tak když je moje docela trahej, tak si pustí se vyní. Hraj, pasovní pila, čo? Honzo, ale teď zakopí. Nebyl, hraj! Zase ne! Teď byl! Ty se přestaň válet pořád po zemi! Ty se přestaň na zemi! Jenom tě uvidím na zemi! Platí. Jako věc a hrajeme kuci, ale hrajeme mytí, čoči. Musí se šlápnout, no. Do tý žlutý ještě, ke všemu. Do tý žlutý by to měl stihnout. Jo, zde projedu bránu a než projede jakoby za tou žlutou zadní. Za tři zkuzy penalta. A je jedno, co jsem měl hráči, když si těla zkuze v tom zápase je penalta. Dobrý, Kráťo. Barevný, vy se vůbec nevšímáte. Kráťo vám zaběží úplně sám. Za tři zkuzy jedno a toho samýho hráče penalta. Jeden. Je za? No, když, on za. Když to dá udělat tři zkuzy, tak konečně jich kopou penaltu. Míče, pořád se ve míč přeci. Slávej, slávej.
Zvedej, zvedej! Peťo má. Pojď, Peťo! Dobře, Honza! Jde hraj, ještě se jde. Gol. Já nerej sam. Pojďte, jezdíme! Tady musíme získat, tady musíme získat na řadě těch zápasů, aby to, jak říkal, výborně. Jak říkal Kuba Arantů. Vyši mi! Tak to nepomůžeš. Kuba, 20 dřepů. Kuba, 10 dřepů. Víš za co? Kdo z nás podírá, prosím tě? Tam jste kdy byste nebyl. Oj, bojujeme, dáme, nestojíme, bojujeme! Pojď, pojď Kubas, pojď Kubas! Dobře, žití. Jenom ukoplí. No, tak to získej ten balón. Pojď. Kluci, jak vám můžeme hrát, když stojíte za oranžovýma? Naběhnu před to. Získej ho a běž dát gola. Tak, a tady hraj. Dohráváte 1-0. Tak, hrajte. Hrajte, hrajte, hraj! Jo, 5-3! Na druhou, Šimi, na druhou hrajte, jo? Jo, 5-3! Pane, hraj. Podívej se, vidíš někoho z klubu, že jako brečel? Nikdo tady nebrečí. Všichni hrajou fotbal. Dobře, Stando! Jedem, hrajem, jedem, hrajem. Výborně, Stando! Krásná práce, he? Kuda? To si můžeš říct záskoli. Jedem! Pane, trenér, já jsem se šla, kdo mi říkal, že ne.
Dobře, JT, hezký. 2-0. Jo. Ale hrajem, kluci, hrajem. Pokud zašlápa nebo na druhým břiši, jak to platí? 3-0. Až to Lukyho. Pojď, Šimo, zabojuj, Šimo, vybojuješ balón, pojď, vybojuješ ho. Kluci, ale pomožte Šimovi, Eli, Kali, šup, jedem, hrajem. Deset dřepů. Eli, nekoukej, že tady tady hraješ a nekoukej. Rychlý toho pohybčím. Vicky, kakaj! To byl gol, technický faul. Šála by spadla do oka to umělka. Pardon. Co? Je to lehčí. To zkouším. To jsou šikovný. Co chtěl Mačo? To mám fakt strach, co jako by tady jen vyříkal, aby se mi měl jen to říkat, ne? Co mám ještě věc sama. A je, no. To je bouší, že to je jedno, no prostě. Už to vidí. To je z místní Soběslavy, jo? Sedneš to? Ta kamera, to je dobrý nápad. Já si taky nejsem jistý. Hledíte kupat ten rep. Tak, běžte vždycky každý dozadu, ať se nepletete tomu, kdo kope. Začínáme od támhle tu. První jde Kráťa, Tondo. To jsem Vika říkal. Nechtej to zatočit do kamery. Kráťa! Tak Kráťa jde komu to chytnu nebo netrfí bránu, tak zakupáme balón na druhou stranu. Sprintem pro něj a zpátky. Vem si balón. Dobře. Vem si balón, unís se na stranu tamhle. Pojde, to nadělej. Běžte dál, už se připravte na kopání, běžte dál od toho balónu. Jdem. Já akorát kopnu do kamene. Podlo.
E budlo! Dáme, klince, vyjde, vyjde! Ještě nám, dáme! Další. Kluky to dá! Trenér Kuba, dnes o Kubovi, trenérovi, pak, jedem. To půjdeš ale až na dálnici. Je pět, Honzo. Další, chce někdo něco říct tady? To je nejlepší soustředění na světě. A že jsi tu teďka brečel? Tak, další. Dneska to byl super trénink a líbí se mi soustředění. Výborně, další. A pozor náš. Tohle soustředění je dobrý, ale zatím jsme nevíme, jak to dopadne, takže nevíme, kolikátý budeme. Aha, výborně. Dnešní trénink byl výborný a na soustředění se mi líbí. Tak je to dobrý. Martínek. Já nevím. Martínek, přebíháš. Tak jedem, čup. Soustředění se mi líbí. Dobrý, po prvním dnu je to super dál. Soustředění je bezva. Super. Ale i tréninky jsou dobrý. Tak další, chce někdo něco říct ještě? Nikdo už? Tak povídej. A tréninky se mi ještě víc líbily. Tak je to dobrý, super dál. Soustředění je to nejlepší na světě. Super. Soustředění je dobrý, že se tam můžeš naučit všechno. Všecko? To jsou je nejlepší soustředění na světě, ale škoda, že jsme dneska nic v tom turnaji nevyhráli. Výborně. Tak takhle vypadá šatna. Takhle vypadá naše šatna po tréninku. Tady vidíte šéfovou. Někdo něco opravdu? Jak letíš? Tak dívej, když jsi hotovej, tady pak pojď se můžou převlítnout, jo? Tak kdo co? Já nezadím svoje kýl. Tak hledej, tak to se tady někde hodí. To je už
Čepici. Čepici máš, prosím, že máš čepici. Čepici. Studna, kde máš mikinu? To není jedna. Evi, řekni, jak se jí tady líbí. Dej mi pokoj. Takže tady jsme v naší jídelně. Tady vidíte. Kluky uhavení z tréninku. No tak šu. A kde, na místa, kde jste seděli? Já jsem seděl. Kluci uhavení z tréninku. Tady naše polená štyřka, ty sedí tady u trenérů, aby byli pod ohledem. Naše polená dvojka, ty sedí pod ohledem tady nás. Tady vidíte krásně, znám dědičky papaj. Všichni máte jídlo. Kluci, co máte kočeři? Hele, jíte ty ruce dolů. Ty jsi nešanou. Jo, ty máš tady. Ty buchty. Thank you.
můžeš tady vyčurat, ale dělaj. Ty jsi točil disciplíně všecky. Thank you.
jsme v posilovně. Tady vidíte naše nadržení chlapečci na posilovnu. Těšíte se do posilovny? Co má? Thank you.
Lukáši, co máš dělat? 4, 5, 6, na lokty, 7, 8,
za ním. Tam si vylez u toho. Nebo se vystřídejte zase. Jaký, co tam děláš? Jsou my vidíme na ty zadky. To začne netočím. A nejdem ticho, ty jo, všichni vykulem. Peťa, co děláš? Martinku nepitečka a převlíkej se, jo. Ještě jednou, Martine, co jsi udělal? Všechno máš tady na hromadě. Zubej si to termo. Dome, řekni mi něco moudrýho. Já nevím. Já vím, proč je to přesně. Potřebuješ čůrat? A jak jsi hrál dneska? Co? Jak jsi hrál? No, dobře ne. Jak to? Já nevím. Hrame, jak jsi hrál? Ale sice jsem byl hezrý. Jak jsi hrál?
Rozhlas. Ezrael. Nemoc dobře, ale já do toho ještě. Děti, řekni nám něco moudrýho. Nějaký zákon přírody. Řekni nám, jak se ti tady líbí. Je to tady hezky. Jo, tak to je dobrý. Mně se tady taky moc líbí. Nejvíce mi líbí Marťa z Kadečku. Nejvíce líbí Martinovi slečna Eva. A potom se mi líbí paní Eva. Paní vlastně, pardon. Protože paní Eva je fantastická. Je strašná sranda. Opravdu je fantastická. Taro, řekni nám něco. Taro, řekni něco. Nemůže pálit, jak říká. Kde Káďa? Káďa, máš všechno? Máš všechno? A nehledáš nic? Máš fotky? Šala, na odgola. Ezrael. To nevadí, najdou se, nevadí. Kráťa, co ty? Nestýkal jsi se, ty své úžasné štrupny. Jo. Tak chytej. Kráťa, zamraj se a řekni něco na štvaní.